ty vole, to ze si nechal zrusit kvůli hře koncert KCD, je poradnic proti tomu, co si udělalo Denice kvůli RE. Kámo, ale zrovna dneska, Lukáši, jsem si to vyžral. My sedíme, díváme se prostě na film. Já donesu jídlo prostě, co jsem objednal, takhle jí to tam naskládám, máš všechno lásko, pojďme si pustit film, hezky se najes, máš tady, co jsi chtěla, rozumíš mi? A úplně z ničeho nic najednou. Ty vole, na přátelé jsme se dívali, oni tam řekli nějakou sračku o vztazích, zase Chandler, Monika, rozumíš mi, ty vole, budou mít svatbu, 6. série a tohle to. A najednou z ničeho nic prostě na mě Denisa. Ty vole, a teď si vem, že kdybych já byla aspoň trošičku jinačí, ty vole, holka, ty doslova jsme měli mít třetí rande. A ty si řekl, nejezdí, vychází Resident Evil Village. Lukáš se s toho málem posral. Ten málem sjel do svodidel, když si mu to řekl, ty vole, na dálnici z Prahy. A já, ty vole, už jsem si říkala, ty vole, já si nenajdu prostě kluka, který bude, ty vole, za něco stát. Buď jsou všichni v té Praze gay, anebo najdu někoho, ty vole, kdo prostě doslova vyjde Resident Evil a on mě dyčne. Ty vole, vlastně fakt, jako, a to, teď si vím, že to bylo 3/4 roku zpátky, ty vole, kdy vyšel Village, nebo jako 8 měsíců zpátky. Já se dostávám doslova heat, jsem za to dostal. Teď, chápeš? A to mluvím o Lukášovi, kde normálně ta konverzace je lásko, Lukáš udělal tohle. A Denisa, já nechápu, jak můžu mít 4 ženy, ty vole, ty ženy nemají žádný respekt, Lukáš je sexistický prase. A já, jasně, přesně tak. A místo toho dneska mi to úplně backfirenulo do mýho ksichtu. A vyžral jsem si to i za ten Resident Evil, takže Lukáši, ty vole, fakt dneska jsem se z toho musel vylízat. Na termín vaší svatby doslova vyjde Resident Evil 9, to se přesně stane, no.